Dámy a pánové, předposlední zápas skupiny a taktéž ten rozhodující mezi druhým a třetím hráčem zatím aktuálně. Dámy a pánové, zápas skupiny A mezi druhým a třetím hráčem v aktuálním pořadí. Fontanes na místě druhém a obod více než jeho soupeř rundy a nyní se rozhodne o tom, který z těchto dvou hráčů postoupí do samotného playoff a kdo zůstane poražen a nepostoupí. Další zápas budeme si zaspím a Petrem, tam už je vše rozhodnuto. Pedro zřejmě skončí ve skupině na prvním místě, respektive na tom postupovém. Jednom z těch postupových. Na straně druhé to zaspí, který se s turnajem rozloučí. Nyní zápas mezi Švýcarskem a Francií. Rondy tedy se svou Francií potřebuje pro jistotu postupu zvítězit. Fontenesovi stačí remíza. Shaqiri. Přesná přihrávka, opak je to Griezmannu míče. Přihrávka na Žiruda, ale ta neprojde. Shaqiri. Mehmedy. Mehmedy pokračuje sám, nachází jedno ze svých spoluhráčů, ale ten už byl atakován v těžké pozici na rozehrání. Nákop na Olivera Žiruda. Oliver Žirud je zablokován v poslední chvíli bránícími hráči Švýcarska. Hice jeho nákop. Embolo. Nerdiok a tohle se rýsuje zajímavě, ale bohužel nedostatečně úspěšně pro Švýcary. Na straně druhé to bude Dembele, po něm Griezmann. Matuidi se dostává do hodně slibné šance, už je v pokutovém území Švýcarska. Střela, která byla zblokována, spadla do náručí švýcarského brankáře. Shaqiri, Embolo, Nerdiok, Mehmedy, Lang. Toka, Embolo, Griezmann, Giroud, Griezmann, ale nepřesně rozehrál a ještě se tam trošku nebezpečně svézl, kdyby dokázal trefit soupeřícího hráče, tak se obávám, že s Griezmannem pro tuto hru je konec. Derdiok, Mehmedy, míč na Shaku, ten obchází Umtitiho, Shaka střílí, přísemní střelu Loris kryje. Rundy. Konkrétně jeho hráči Dembele. Sidibé. Přidávka na Dembeleho v pokutovém území. Už Švýcarska se pohybuje tento útoční hráč Francie, ale bohužel. Míč končí v zámezí. Nerozuměli si teď francouzští útočníci pochopitelně. A míč skončil až za brankovou čarou. Shaka. Dedek. Shaka. Nerdiok a jeho pokus vyráží sice brankář Loris, ale míč se odráží pouze na kopačky švýcarského hráče a ten bezprostředně skóruje. Stoker. Teď zajišťuje Švýcarsku vedení a obtížnou pozici, do které dostává Rundyho, protože Rundy potřebuje z tohoto zápasu vytěšit všechny tři body, jestli chce mít ještě jistotu postupu do playoff. Samozřejmě připomínáme, první tři hráči si celkově rozdělují 10 000 českých korun a první dva si budou moci vybrat mezi ovladačem Razer Rager a Razer Wildcat. Takže dost slušná odměna pro první dva hráče. Embolo. A nyní se pochopitelně věnujeme ještě těm posledním zápasům. Skupina A, tak bude následovat playoff, do kterého postoupí
celkově 8 nejlepších hráčů, to znamená odehrává čtvrtfinále, semifinále, finále, z toho, že každý zápas se bude hrát tedy formátem první na jedné konzoli, třeba Xbox One, po druhé na konzoli PlayStation 4, výsledek obou utkání se sečte a z toho vzejde následný postupující, to znamená, že každý hráč bude muset v každém kole odehrát dva jednotlivé zápasy, které se sečtou. Stoka, Derdiok, po něm Shakiri. Nejčeš zámezí a Umtiti tedy dostane možnost hazovat. Payet, Griezmann, Giroud. Míč se dostává Gembolovi, Patičko vrací na Šaku. Klidná hra Švýcarska, vzhledem k tomu, že jak se vyvíjí stav pro Fontanéze, ještě přihrávka, je to 2-0. Fontanéz tady se dává hodně slušně do klidu, protože Švýcarsko je ve vedení 2-0 a míří tady za postupem. Vypadá to, že došlo k pauznutí hry. A k prohození některých hráčů. Dembele nakonec dostane možnost být na hrotu vedle Oliviera Girouda. Na straně druhé Fontanéz, pochopitelně ze Švýcarskem nic moc nevymýšlí, nemá absolutně důvod. Všechno do píček měl, vole. Protože Dembele dostává s Giroudem pozici úplně na hrotu. A že se bude snažit hrát právě tuto pozici a snažit se být útočným. Hlavně, že se všechno bude hrát zřejmě, co se týká Francie, právě na něj. Kanté, Dembele, Payet, slibná šance pro Francii. Shakiri, Derdiok, Shaka. A vypadá to tady, že jsme měli milé informace. Každopádně, co není milé, je, že Francie snižuje na 1-2. Fontanéz tady hraje za tým Francie. A rundy za Švýcarsko. Ještě jednou připomínáme, že rundy potřebuje získat všechny tři body k postupu. A Fontanézovi stačí pouze jeden jediný bod za remízu. Mehmedy, Embolo, ztráta od Francie a Švýcaři můžou postupovat kupředu. Stoker, ale ten musí přetlačit hned dvojici obránců. U jednoho se to podařilo, u druhého už ne. Giroud, Dembele, obráno míč. Prvním poločasu už za pár vteřinek odzvoní a zatím stav 2-1 pro Švýcaři mluví jednoznačně. Postup Rundyho by mohl být spečetěn. Šaka, Derdiok, krásná přihrávka. Šaka míjí ve vyložené příležitosti branku. Tady mohlo už být rozhodnuto a závěrem toho je i ukončen první poločas. Švýcarsko tady ve vedení 2-1. A Rundy může být o poznání spokojeněji. Šaka, Lang, Embolo, Rundy, Griezmann, Giroud, Stoka, Stoker, ale nakonec se míč nedostane ani na dostřel brány švýcarského brankáře, francouzského brankáře samozřejmě. Rozhrávka nakrátko a snaha o takovou polocentr polostřelu mí Lorisovou bránu. Tokar, Shakiri, Lang, opět Shakiri, Shaka, kombinace švýcarská, navíc tady ještě výhoda. Odpískáno je, Švýcaři můžou rozehrávat tady z klidu a ze takřka spolící čáry. Embolo, po něm Ahmedy a jeho pokus, břevno, Lang a hlavička míří do sítě. Rondy zvyšuje na 3-1.
Už střelou právě dobře na to začalo a na Michal Lang to pak dokončil. Lichtajna, Ahmedy, vrací Lichtajnerovi, Šaka, Embolo. Rozhodčí teď trošku pomohl Švýcarům, každopádně Francouzi si dokázali míč vybovat pro sebe. Ahmedy, míč najde pouze Koščelnyho, Sibide, Kante, Giroud, Dembele. Nakonec přichází i ze dálského kouta u míč, ale je tady švýcarský postup, který zmařil Umtity. Krásná kombinace švýcarská. Ještě tady technické finesy, které nám Derdiok předváděl, a naprosto suverénní zakončení. Stokrát, pokud se nemýlím. Je tomu tak. Švýcarsko vede 4-1 a zdá se být o postupujícím rozhodnuto. Rundy míří za postupem ze skupiny A společně s Petrem. Embolo, Ahmedy. Ještě sice zbývá půl hodiny do konce, ale obávám se, že pro Francii je to příliš málo času. Na vstřelení tří branek a vybojování alespoň toho bodu. Žiru pásná Griezmana, ten je od zbora hned dvojicí hráčů Švýcarska. Nákop až na Derdioga, Embolo. Míč se k němu ještě dostane, nakonec na Loris, po něj musel skočit, ale podařilo se mu jej nakonec získat pro sebe. Nepřesná přidávka, Embolův pokus míří do sítě. Tohle se Francouzům a Fontanezovi absolutně nevyvedlo a Rondy zvyšuje už na 5-1. Sibide k němu míč ani nedoputoval, Ahmedy. Švýcaři je ale v zápětí, tak to je ztratili a musí se vracet. Nebo Giroud chce taktéž podnikat útočné výpady, bohužel, ale záhy odzbrojený on. Embolo, škoda jen, že zaseknul, mohlo to být hodně rychlá akce, ale teďka se přesto Embolo dostává už do pokutového území. Embolo střílí, skvělý zákrok předvádí Igor Loris. Protože to nebylo offside a tady ještě v šanci Embolo. Pardon. Po něm ještě Derdiok se tam snažil procpat k zakončení, ale ani on nebyl úspěšný. Payet, Dembele. Nedovolný zákrok na francouzského hráče a Švýcaři se tady musí bránit. Dobrým pasem vybídnutý Dembele a po něm Mendy do šance. Derdiok. Embolo a tohle vypadá hodně nadějně, ovšem Umtity se vrací velice poctivě a Francouzi už nechtějí dovolit skórovat svému soupeři ještě jednou. Griezmann. Snaha o dobrou průnikovou přihrávku až na Žiruda byla zmařena švýcarskými beky. Ahmedy. Embolo. Přidávka na jednoho z jeho spoluhráčů nedoputuje, ale Stoker přeci jenom ten míč vybojoval, ještě střílí. Bohužel splokován vlastním spoluhráčem. Kante, Giroud se snaží dostat až na soupeřící polovinu. To se mu daří, obchází dalšího hráče a Francouzi se přece nechtějí dostat ještě k nějakému zakončení, ale ani tentokrát míč nedoputuje vůbec k bráně Švýcarska. A co víc, Švýcaři se můžou řídit do další akce, tentokrát přihrávka. Opět na Derdioga, ale ten si neporadil s tou svojí situací úplně nejlépe, ale i přesto dostává druhou možnost. Bohužel i tentokrát francouzští obránci byli úspěšnější. Griezmann. Dembele. Griezmann odstaven. Kante. Giroud. Griezmann. To vypadá hodně slibně, ovšem tam jsou obránci Švýcarska v perfektní kondici. Dobrá přihrávka na Derdioka, ta není do offsideu, ale ten je okamžitě křižován dvěmi hráči, přesto střílí a míjí bránu.
Embolo, Mehmedy, Embolo, Lichtsteiner, Mehmedy, dobrá přihrávka na Lichtsteinera. Ten je atakován dvojicí hráčů a Lichtsteiner stále s míčem na kopačce. Ještě přichází centra, ale bohužel do offsideu. I přesto byl Loris připraven na brankové čáře. Posledních pár vteřinek zbývá z tohoto zápasu a posledních pár vteřinek i pro Fontanéze v rámci dnešního Razer Grand Finale FIFA 17 a její ligy, která byla právě na Top Gamingu a ze které jsem postoupil 8 nejlepších hráčů na PlayStationu a 8 nejlepších hráčů na Xboxu. A vše je stvrzeno právě nyní. Rundy postupuje do závěrečného playoff, kde bude bojovat o krásných 10 000 českých korun pro první 3 místa a hlavně 2 ovladače od společnosti Razer. Svontanés se bohužel loučí s tímto turnajem, každopádně sympatický výkon tohoto hráče a postup do playoff mu utekli jen tak ovlásek. Nyní ještě bude následovat zápas Pedra mezi zaspojím, tedy prvního a posledního hráče této skupiny, takže dámy a pánové, nikam neodcházejte, nenechte si ujít a hlavně si potom nenechte ujít závěrečné playoff. Thank you.